A jak začít jinak, než začít touhletou krabičkou? Nenechte se zmást, to, co je napsané na krabičce, nemá s pavoukem nic společného. Ve skutečnosti se díváte na samičku druhu Homoeoma orellanae. Jsem na sebe docela hrdý, že jsem to vyslovil. Tenhle trpasličí pavouk pochází z Ameriky a je často popisovaný jako jeden z nejklidnějších pavouků vůbec. Já bych s tím i vcelku souhlasil, protože vidíte, jak s krabičkou mašluju a pavouk se přesto ani nehne. Týhletý samičce je 7 let, takže se blíží nějakýmu maximálnímu věku, který je pro tenhle ten druh možný. Dostal jsem ji jako dárek a tím bych teda rád poděkoval Kukinovi a Adulině, Adulinu můžete znát z kanálu Reptis Cortulas, za tohohle skvělýho pavouka, ke kterému bych se jinak určitě nedostal. Jak jsem již zmínil, je to trpasličí druh, což je dobře vidět v porovnání s mojí rukou. To tomuhle sklípkanovi ale neubírá na kráse a musím říct, že z toho oranžového pruhu na abdomenu jsem opravdu nadšenej. Tak je to pavouk docela vzácnej, v chovech ho má málo kdo, odchovy nejsou skoro žádný, nevím proč to tak je, ale četl jsem něco o tom, že samice Homeom většinou samce zlikvidují dřív, než k něčemu dojde. To je docela zajímavý, protože mi to přijde v přímém rozporu s tím, jak pohodářsky se tenhle ten pavouk jeví. Každopádně, dost bylo krabičky, sklípkanice v ní byla už poměrně dlouho, takže pro ní připravíme nějaký ubytování. Na to musím najít v mém stolku nějaký obyčejný faunabox střední velikosti. Kapek si nevšímejte, není to tak, že bych ho právě umyl v koupelně, vrátil do skříně a dělal, že hledám pro dramatičtější záběr. Zároveň se musím pochlubit, protože se stalo něco, co se dřív nikdy nestalo. Kompletně jsem si uklidil teraristickou místnost. Chápu, že běžným lidským bytostem se to stále může jevit jako kompletní bordel, ale pro mě je to něco neuvěřitelného, co mi dává spoustu nových možností, jak tenhle nově nabitej prostor využít. Některý chytřejší a některý míň. V našem případě bude ale asi nejjednodušší tenhle prostor využít k získání nějakého substrátu. Jako už je u mě dneska zvykem, za substrát nám poslouží bílá rašelina, s kterou jsem dlouhodobě spokojený. A podle mě tahle ta konkrétní má nejlepší vlastnosti. Neplesnivý a dobře drží vlhkost. Taky si můžete všimnout, že video s pagekonama splnilo svůj účel. Vydělalo mi na lopatku a tak naplnění tohodle fauna boxu bude naprostá hračka a ani si u toho nezašpiním ruce. Přestože se jedná o terestriálního pavouka, substrátu dám vyšší vrstvu, kdyby se náhodou chtěl zahrabat. Ale vypadá to, že je tady další problém. Přestože jsem použil lopatku, tak po téhle práci zbyl na podlaze hrozný bordel. A to jsem si právě uklidil. Samozřejmě se pokusím ten bordel uklidit znovu, ale bez smetáčku to jde opravdu těžce. Musím sbírat jednotlivý zrnka hlíny, nakládat je na lopatku a pak je přes celý byt nosit do koše. Pokud bych měl smetáček, šlo by to mnohem líp. A tady začíná vaše možnost mi pomoct. Pokud právě teďka dáte like, v případě, že ho nemáte, tak odběr a zvoneček a po skončení videa napíšete komentář, moje video se dostane k mnohem více lidem, vydělá mi víc peněz a v příštím videu už třeba smetáček budu mít. Tak pomozte. No a když za sebou máme klasickou žebrací část, tak ten fauna box nějakým způsobem dofinišujeme. Substrátu je tam podle mě dost, zvlášť na takhle malýho pavouka, a jediný, co tam teda prakticky chybí, je nějaký úkryt. Vezmu teda svoji zásobu, kůry a nějakých těch serepetiček a kouknem, co tam je nebo není. Pravda je, že poté, co jsem vytvořil velký terárko pro pagekony, tak moje zásoba těchto dekorací značně prořídla a proto se mi špatně hledá něco, co by sedlo právě do takového fauna boxu.
Určitě nechci používat kokosák, pač se mi to nelíbí, a určitě nebudu používat lebku, protože zrovna pro takhle velkýho pavouka by to mohlo být docela nebezpečný. Ačkoliv jedna kůra horší než druhá, nakonec se mi podařilo najít dvě takový pěkný a myslím, že si s tím nějakým způsobem poradím. Teď už stačí to tam jenom nějak nažmoulat do tvaru nějakého přirozeného úkrytu a samozřejmě to zajistit hlínou tak, aby v případě, kdyby pavouk kopal, se to na něj celý nezhroutilo. Dobrý je taky kůry trošku podhrabat a sklípkanovi tak naznačit, kde byste chtěli, aby měl noru. On si to samozřejmě stejně nakonec udělá sám, ale je potřeba tomu štěstíčku jít trochu naproti. Samozřejmě jeden dekorační kámen, abych tomu dal přirozenější ráz. Jsem vcelku rád, že jsem našel víčko, protože to je asi věc, kterou jsem měl řešit dřív, než jsem ten box začal plnit. Aby to bylo trošku členitější, tak jsem tam nasypal i pár špetek písku. Písek sám o sobě není vhodný substrát, dokonce by mohl sklípkanovi ublížit, ale takhle malý množství je naprosto v pořádku a dodá to jinak hnědý, monotónní hlíně nějakou texturu. Kousek zelený barvy samozřejmě taky ničemu neuškodí. Očísnul jsem teda jeden stonek svýho umírajícího potosu a uvidíme, jestli se v teráriu uchytí. Tahle kytka je dost odolná a roste mi i v mnohem horším boxu u Caribeny Versicolor. Kytka samozřejmě potřebuje vodu a taky nějakou dáme a tohleto místo budeme oproti ostatku boxu držet vlhčí. O homeomach obecně skoro nejsou žádné informace k chovu, takže se pokusím vysledovat, jestli se pavouk drží spíš ve vlhčí části a nebo v té suší. Než se vrhneme na finále a to, co vás určitě zajímá nejvíc, to jest přestěhování pavouka do finálního boxu, tak se podíváme, jak ten box vypadá. Já si myslím, že na tu bídu a na to, že jsem neměl nic speciálně připravený, je to docela hezký na oko. Co je ale mnohem důležitější je fakt, že jak prostorově, tak vybavením tenhle box bude sklípkanovi vyhovovat ve všech směrech. Tohle řečeno, vraťme se k hlavní hvězdě tohohle dílu. Nezbývalo, než Homoeomu Orelanai přestěhovat do jejího nového sídla. Pavouk byl stále velmi klidný a já jsem zvažoval, že ho přestěhuji klasicky, takže ho vyšoupám pinzetou z krabičky. Klid situace a klid pavouka mě ale přesvědčil o tom, že ho prostě zvednu s kapesníkem a do boxu ho položím. Pak se ale stalo něco, co se mně většinou nestává. Cítil jsem se tak v klidu a tak jsem pavoukovi důvěřoval, že jsem se rozhodl přestěhovat ho přes ruku. Nebylo to promyšlené, ale bylo to impulzivní rozhodnutí v danou chvíli. Obecně jsem proti braní sklípkanů na ruku a při stěhování většinou bývám nervózní tak, že by to ani nebylo možné. Tahle situace na mě ale prostě působila jinak a v danou chvíli jsem se pro tohohle konkrétního sklípkana natchnul tak, jak už jsem se nenatchnul v hobby delší dobu. Musím říct, že mě to velmi potěšilo. Dokonce tak, že jsem se rozhodl udělat výjimku a pavouka pojmenovat, s čímž jsem přestal už asi po třetím sklípkanovi. Light, anglicky světlo, jak budu týhle holce nyní říkat, vypadá v novém výběhu opravdu skvěle a jak vidíte, jak rozměrem, tak vším ostatním k ní perfektně pasuje. Nemůžu si pomoct, ale z dnešního natáčení mám vážně dobrý pocit. Samozřejmě doufám, že vy to vnímáte stejně.
No a takhle to prostě vyšlo. Já doufám, že se vám to video líbilo, protože mě extrémně bavilo ho dělat. A to opravdu extrémně. Dát do toho nějakou myšlenku, trochu promyslet záběry, vymyslet k tomu nějaký příběh. Prostě mně to přijde lepší, rozhodně pro mě je to lepší, než blabla, tady je krabička hlína, mrsknout to tam, nazdar, chviličku se u toho klepat a hotovo. Pokud jste ochotní to docenit, já budu hrozně rád a musím říct, že největší radost mi udělají lajky a především komentáře. Hrozně rád čtu vaše reakce a zároveň to tomu videu opravdu extrémně pomáhá, aby se zobrazilo víc lidem. Takže pokud mě takhle chcete podpořit, předem děkuju. Zároveň taky chci poděkovat členům tohoto kanálu, který si platí členství. Jejich seznam vidíte teďka někde na obrazovce a jmenovitě Michal Šimr a Duke Games, který mají zaplacený stříbrný členství. Nikdo za to členství nedostává nic navíc a je to přímá podpora pro tenhle kanál. My se samozřejmě uvidíme u dalšího videa, než to úplně ukončím, tak bych vás ještě rád pozval na náš Discord. Odkaz najdete dole v informacích pod videem, je to chovatelský Discord, takže pokud vás zajímají zvířata, je to to pravý místo pro vás. No a jinak, do příštího videa. Čau čau.